Tak jo. OK. Microphone muted. Tohle je distrek na pátla, tak si to pamatuj, brácho. Nenávidíme fotbalisty ani pátla a jsme hypopeři, nemáme rádi panka a projedu se ve městě novém tanku a nejsem ani trochu proti panku, ale jestli mě nasereš, tak projedu se po tobě a tvoje máma mi za to zaplatí, hotově. Pátl to je skurvenej buzerán, který nemá ani na svůj posranej trabán, jenom hraje trskýho skurvenej fotbal, nic nedokázal, měl by si dát radši na florbal. Jo, je to skurvenej buzerán, kdo ho nemá rád, proto ho teďka pojebu a načiju vám na záda, teďka tady rozjíždím pořádný repy, zním jako kokot a Pátl je debil, Pátl to je debil, fotbal nemáme rádi, a teďka to teď přijde, navči jemu na záda, jo. Pátl to je bůzná, všichni to ví a proto nás pěkně v druhé třídě pobaví. Ví za nás nějakou sračku, ale učitelka ho vyhodí. Proto teďka dostane ředitelský. Pátl to je bůzerán, víme to všichni, proto s ním kamarádíme. Vždycky se u něho pobavíme. Když je ožralej a na Adama disuje, Adam se z toho noci povčije. Potom mu to ale se pěkně dá, protože není jeho kamarád, jo, tak tohle to byl distrek na Pátla. Příště se uvidíme zás a já jdu pryč, čau. Microphone activated. Ptal jsem teďka do NASA, že mám zpomalený internet, jo, že tady stahuji 4 hodiny nějaký soubor, tak jsem jim psal, že mě to nebaví a jestli by mi mohli prostě poslat nějakou tu jejich vesmírnou stanici jakoby nad můj barák, aby mi zrychlili internet. Tak potom jsem od nich dostal e-mail, že když si ověřím e-mail, tak mi odpoví rychleji. Tak jsem si ověřil e-mail a oni mi odepsali, že mi semka prej pošlou pyramidu. Nějakou s Jaffama prostě asi. Jaffa Cree? No, já úplně nevím, já se fakt teďka bojím, že mi tady přistane prostě Tyelk a hodí mi toho, jak se jmenou ti sráči. Gualda! Jo, Gualda. Microphone muted. Že mi hodí Gualda do prdele nebo tak někam. Tak mi budou svítit oči. A budu sexy furt? A budu furt sexy? Pak ještě víc sexy. Ještě víc? No jasný. Ty vole. Gold v prdeli. Jo. Tak pojď. Microphone muted. Je mě slyšet? I být? Microphone Jo. activated. Je to dobrý? Microphone Šlape activated. to. OK. Microphone Tohle je muted. distrek na Oňase. Tak snad se z toho nezechčím. Hej! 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 Oňas boty prodává, potom nám návrhy dává, kecají s kráseckou do rána, od špinana mu brzo přiletí rána. Hej! Hej! Kadles na boty si šije, jedou výdělky jako jedou zmije. Táhnou se v lese a nikdo je nevidí a stejně to je všichni nenávidí, když jsou nuloví. Zaprým tričko na sobě, tvoje máma za ní zaplatí hotově, celý tvůj život je ohovně, vezmu tě po hlavě, koukáš mi do hlavě, zneužiju po hlavě, dopadneš o hlavě, zakopu tě na těla na mojí zahradě. Oňa zaprým tričko má, proto nám všechny treky dává. Lolko si potom nasmaží, to nás všechny pobaví. Kde bereš na ty svoje hadry, když děláš hovno a chceš furt na káry, klasáš jenom lopaty, nemáš na nic víc, Oňa to je pěkný gay, Je to totiž skurvenej teplouš, co nemá ani na banán, jako Tristana, co má na kanón, na větší až náš talon. Oňa slolko hraje, potom ale chčije, protože je zmije, jedovatá bestie,
Falešnej zmrt, to všichni o něm ví, ale on to stejně nikomu nepoví, protože neví, co teďka přijde, zisuju ho a skončí. V mém pekelném klíně bude vysát péro až do rána, protože tohle ještě není poslední rána, co dopadne. Hej, špinar ten ho sklátil, hodil ho na stan, potom přišel ten velký banán, třeska plesk. Už to plesk. Hej, Logic se mnou dává feed. Platím mu za to, protože jsem chcíp. Hey.